Když přece jen si vezmu tu část toho rádoby života, kdy se odstate na pracovním úřadě, opravdu to sebevědomí člověku moc nedodá. Do toho projektu vlastně vstupovali mladí lidé, kteří byli málo sebevědomí, neměli co nabídnout, báli se, že nemají co nabídnout, nevěřili si, neměli ty zkušenosti. Někteří absolventi jsou v dlouhodobé evidenci úřadu práce, to znamená, že jsou tam 2 a více let. Je to pro ně velice frustrující, mají takový pocit marnosti a co je pro ně nejvíce negativní, oni ztratí návyk pracovat. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Ta, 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 ta. Ten náš projekt Úspěšný start do pracovní kariéry je zaměřen na absolventy. Zaměřujeme se na absolventy, jak třeba odborných učilišť, tak středních škol, vysokých škol, kteří vlastně hledají své první zaměstnání. A tam je problém, že oni se potýkají s tou nedostatečnou praxí. Dobrý den, já vás vítám ve světě civilizace. Jedná se vlastně o takovou samostatnou expozici, která má svůj vlastní příběh. Já jsem vlastně vystudovala střední školu přírodovědnou a zemědělskou v Novém Jičíně. Tam jsem měla možnost získat ohromnou praxi, protože jsem studovala obor ochranu a obnovu životního prostředí. Potom jsem začala studovat na Vysoké škole báňské, Technické univerzitě v Ostravě, kde jsem vystudovala na Hornicko-geologické fakultě environmentální inženýrství. Když jsem ji poznala, tak ona měla nakročeno do administrativy. Z oboru, který vystudovala diametrálně odlišně, do jiného pracovního prostředí, do jiné sféry. A mně to přišlo strašně líto, že člověk, který prostě dokáže povídat hodiny a hodiny o šelmách, o přírodě v Beskydech, o planetě, jak to tady všechno funguje, by se měl v uvozovkách zahrabat někde v kanceláři. Tady se nacházíme u takových našich vodních válců. Máme takovou možnost vidět, jak moc třeba plýtváme vodu. Vzhledem k tomu, že jsem vždycky měla ambice někým se stát, něčím vyrůst a jít si za tou prací, abych nějakou měla a přece jen se najednou odstnete tam, kde jsem byla na pracovním úřadě, tak opravdu to není příjemné. U ní byl problém ten, že až si řeknete Moravskoslezský kraj, dbáme tady všichni na životní prostředí, environmentálních inženýrů zatím nikdo moc nechce a já jsem se rozhodla Monice pomoct v tom směru, že jsem věděla, že se otevírá svět techniky, kde ona může uplatnit svoje teoretické znalosti, které nabyla ve škole a může je dále předávat vlastně návštěvníkům světa techniky. Já jsem nějakou dobu už pracovala, ale jelikož to bylo na určitou dobu během vlastně především na dobu určitou během těch prázdnin jako zástup za mateřskou dovolenou. Takže když jsem ukončila vlastně pracovní poměr k 31.8., tak jsem hnedka 1. září se šla zapsat na pracovní úřad, protože jsem, abych měla všechno pojištěné, nic, neudělala jsem žádnou chybu. Mezitím jsem hledala, ale hned vlastně v tento den mi byla nabídnuta možnost tohoto projektu, že můžu vstoupit do úspěšného startu do pracovní kariéry. Většina těch našich aktivit je financována z Evropského sociálního fondu, který prostřednictvím operačních programů vlastně nám poskytuje ty finance na realizaci těch našich záměrů. A to dělá to hlavně centrum těch našich činností. Těch zaměstnanců, respektive potenciálních uchazečů bylo více. Jsme měli to velké štěstí, že jsme si mimo jiné vybrali Moniku Halamkovou, která bez sporu byla nejlepším z nich ze všech v tu chvíli. A jsme za ní velmi rádi, protože do té doby, byť jsem ji vůbec neznal, tak teď vím, že to je člověk, za kterého bych dal obě ruce do ohně. Zároveň mi byla dána příležitost věnovat se tím velkým šelmám. Opravdu fantazii se meze nekladou a dostala jsem takové příležitosti, jak se mohu rozvíjet, že okamžitě jsem se rozhodla, že tady chci zůstat. Tady máme třeba takového toho mého oblíbeného vlka. Celkově v tom projektu je jich zapojeno zhruba 180 a v současné době se nám podařilo už skoro 130 z nich zaměstnat. Plus k tomu ještě ti, co půjdou na vysokou školu a zbývá nám ještě pár lidiček, u kterých se ještě snažíme tu práci najít. Mě to tu naprosto nadchlo, protože opravdu je to jiný svět, žijeme tady úplně jinak, můžeme si hrát s různými interaktivními exponáty a můžeme hlavně pracovat s těmi dětmi a s těmi lidmi a nějakým způsobem jim ukázat ten správný směr, kterým se mají vydat. Bylo to takový systém veškerých aktivit klíčových, které bychom považovali za důležité poskytnout těm absolventům, aby vlastně oni si mohli to zaměstnání najít,
aby mohli začít pracovat a aby se to zaměstnání udrželi. Pak je druhá skupina absolventů středních a vysokých škol, kteří mají vzdělání, jsou velmi inteligentní, ale nemají lokty na to, aby se probojovali do firmy, do třeba jejich vysněné firmy. Ale postupem toho projektu právě šlo vidět, jak oni tu sebedůvěru získávají, jak si váží toho, co znají, co umí, a uvědomili si, že vlastně stačí jenom ta příležitost, jak ukázat to, co v nich je. Opravdu to sebevědomí potom začalo konečně narůstat a člověk se nebojí. Je to opravdu ohromná zkušenost. Každý den získávám nové zkušenosti, jednám s jinými lidmi, s novými lidmi. Nikdy nevíte, na koho přijdete, když takhle s někým pracujete. A to je to, co vám taky dává mnoho.